Že jsou mají větší kšet. Ještě to bude dobrý to natáčet. Break your heart. A už se blížíme vrchu, vole, a jedem, počkej. Tady je sirena. Zvuk polnice, vole. Kde tady mají kameru, vole. Píču, počkej, už to chytám. Už to chytej, už to držím. Nemám to držet jen jednou. Jo, a jedno, drž si to jak chceš. Ej, na to jsme boty, jo. Jupi. A jedem, vole. Já se začal namávat.